vole, chcete si dělat, kdyby někdo řekl, tak je postavujete do toho sále, řekni, za 10 let ty tady v tomhle sále budeš pořádat růty, bude tady plnej kotero, ty vole, bude tady plno lidí, protože se si posledám, ty vole. A ty vole, a dotáhli jsme se sem ty Adory, Interitus, ty vole, Repentlio sem, Dark Angel, Skruvadák a tak dále. A to všechno jenom kvůli vašim penězům. Děkujeme moc! Další písnička se jmenuje Omenon. A je to písnička, která opravdu vyzývá a trzí mě vrtulový týmu herbeku. To je takový to. A vy všichni víte, tak pojďte. Thank you.
Sedimentary. Hey, the American guys over there, why are you sitting? This is a fucking metal concert. You need to come and take your fucking hats. Tak, ještě jedna jazyková božka pro Slováky. Hey, Slovakian guys, come in. Oni česky rozumí. Naši tisíčka je taková trošku trešovina. Takže je tady nějaký serkopití, to probítá, kvůli jsou velká město slovo. Thank you.
pane, který z vás teď má plnou pusu nějakého spermatozoidu něčeho. Ale páno, proto jsem na ty skvělý. Pacitaci se napíšem k nám a pořád se hodí. A my si říkáme to ty dům. Teď se mnou využijete, naše písnička se jmenuje Top Guns. Oh,
cítím, že ta skupina odchází. Po dvou měsících s námi vypírou, dneska na první dobrou toho koncerta, když je máme vypustíte, že já. Šakovina za kráta. Tak to zkusíme. Thank you.
vyplnilo se úplně skutečně a jsme rádi, že se vás dneska sešlo. Rekordní počet, myslím, že kolem 185 000. A hlavně, prostě přijeli lidi ze Slovenska, ty vole, neskutečně. Přijeli z Hradce, já vás všichni zdravím, jestli to neznáte. To je prostě mazec, totální mazec. Pozor, oko vás sleduje. Sice si říká Comatt, ale je to Sauron. Sauron vás volá! Sauron vás volá!
Já bych chtěl zkusit takovou opalý řetězec děkovačky, ale chtěl bych dneska poděkovat panu zvukaři Jirkovi, který dělá fantastickou práci, Jirko, díky. A chtěl bych poděkovat kulturním zařízení města Roudnice. Mám pocit, že pan starosta věděl, co tady dneska hraje, tak asi teda to nedovolil, ale on to neví. Takže paní Vana a všem celému kolektivu KZN, obrovské děkuju, hrál jsem tady 7x naší historii a prostě... A to se cení. A celý to říkám, protože co kdyby, chcete si ty lety, kdybych je učil, kdybych je učil Kubu a Kubu, a my jim říkají, pane profesore, nech se teda zpívat. Tak tady na kapela teď byla úplně v jiném složení a nebude všeho zpívat, já tady jim nechce celé kapela. Dobře, konec keců.
Další písničko bych chtěl věnovat všem partnerkám nás všech a že jich bylo za těch 10 let. Docela spousta. Ale všechny s námi jezdili na koncerty, tahali pedny, pomáhali s merchem a hlavně nás to trpěli, ty vole. Takže protože já držím mikrofon, tak tohle písničko speciálně věnuju své manželce Jice, která tohle ukazuje, pana Háča. Jmenuji se Tvoje starost, Your Sorrow. Yeah.
Děkujeme moc. My jsme to na koncertě na Mostě dělali a strašně vyčal po lety, ale dneska si tu představovačku vlastně trošku zasloužíme. Tady máme jistě cvičení, oni to nevědějí, ale Demencia Mortalis od roku 2006 je mimo jiné třeba po vašem Roudnici. Skvávající se za pasou. Monika, zpěv! Aby slyšeli Demencia Mortalis. A nás je ta poslední písnička, aby mi si pomůžete, protože já myslím, že víte. Raise your face, slay the beast, resist your fear, no God is here.
Jaká přinesli? My jsme se nechali předem, že tohle ve skutečnosti je poprava Demencia Mortalis. Jenom tak for the record, až se budete vysvět po hospodách, koupili členů kapelita, Bratomil, tak se to zařízí a to je oficiální verze. A my vám všem se dnes všichni poděkovat, protože jste to dneska nepustili.
Děkuji vám všem ještě jednou a omlouvám se, ale neslouží to do chvíli teďka. Zbývám se, že tím vlastně vám si podívat do práce. Děkuji vám všem, že jste přišli, byl jsem neskutečný.